Po dlouhé noci v autobuse, neutěšený, jsme vyjeli na Vezuv, jsme 200 metrů pod kráterem na parkovišti. Tady je krásně vidět lávový proud z roku 1944 a okraj kráteru sopky Monte Somma, která kdysi tvořila Vezuv, dokud nevybuchla, a dnešní Vezuv je vlastně takovým kráterem v kráteru v této sopky. A nahoru se škrabeme takovou cestou plnou popela z někdejších erupcí. Začíná nám být pěkný vedro. Škrábeme se dál, pohledy jsou lepší a lepší na tu Monte Sommu především a zatím na poslední lávový proud z roku 1944, no a samozřejmě na město Neapol, který je přímo pod námi, a to se asi už trochu opakuje. Jsme u kráteru. Jdeme se na to podívat. Jsi unavený? No. Zapomeňte, že je na té kameře všechno slyšet. Tak, kráter má hloubku asi 200 metrů, průměr 600 a jsme ve výšce 1200. Jasně vidět vrstvy po jednotlivých erupcích. A tamhle je vidět zřejmě jediný aktivní místo. Někde v oparu jsou pompy. Z Vezuvu jak na dlani. Pohled tedy do kráteru, který už začíná pomalu také zarůstat. Tamhle se zdá být fumarové nebo svěrné pole, které tu dřív nebývalo. Kdyby se tu přece jenom něco začalo dít. A tamhle nám to čoudí. Tak přece jen. Sergio Serpentina dostali náš autobus. No a tady už jsme v Pompejích, konkrétně v aréně gladiátorské římské, kam se vešlo asi 30 000 diváků. No, takhle vypadá amfiteátr zvenku, nebo správně tedy aréna. Tak velká palestra, místo pro cvičení. Tak a tady vstupujeme na Via dell'Abbondanza, čili ulici hojnosti, takže takový místní amfipalác. Buď je to lis na olivy nebo žentour. Lehký zmatky v hledání různých budov tady probíhají. Ještě původní okapy. Tady stá veřejná jídelna. Všude. Všude. Lední nápisy. Inovace se díně. A tam je 30 000 let starý kresby. No.
Přeběhnu způsobně po přechodu. Nedívej se na kameru, kdyby si pak prohlíželi kameru, tak aby... Jo, jaké máme důkazy? Musíte se podívat na kameru. Vlastně to tu plete. Jsem bych moudra přepadem tam a tam se potom nachází. No? Ne, ale už moc jsem si chodit 11 let. Jsme na fóru. Teď se pořizují klasické fotky. S chrámem a Vezuvem. A teď jsme v Apolonově chrámu. Takzvaná bazilika, kde se scházela městská rada. My jsme na takzvaném trouhelníkovém fóru a odsud jsou kousíček už divadla. No a jsme v amfiteátru. Za stěnou amfiteátru je palestra. A tady máme malé divadlo, čili Odeon, i s hlavou vždycky. Dalšíma hlavama. Vážně. Piješ vodu 2000 let starou, víš o to? Největší nátřesk samozřejmě nemůže být nikde jinde, než u vchodu do Lupanáre. Takže tady jsou patřičné návody. Komůrky to byly poměrně malé, vyloženě účelně zařízené. A přes fórum jsme se dostali k odlitkům lidí, kteří zahynuli při té katastrofě. Prokousali jsme se až do Ville dei Misteri, kde jsou nejhezčí fresky. Jaké jsou dobrý ty dveře? To vypadá jak starý pračat, tam mají taky takový dlavotý. No, tady už jsme na vulkánu, kráter Čoudí. Prošli jsme si městečko a teď se jdeme vykoupat. Tak máme tady postvulkanické jevy poblíž Sirného jezírka. Studenti zkoumající vzorek síry. Pokusný experiment s teplotou. My jsme pitvali toho potkana na škole. Tohle terasa našeho apartmánu. Máme výhled na Růr. Nahoru výhled na Vulcanello, kam se odpoledne budeme škrabat. Posádka má siestu. Tráví hazardními hrami. Kuchýka vybavená, luxusně. Televizka. Jdem dál.
Na ložnice, po schodech. Jo, překvapeníčko. Jdem dál, průvodkyně číslo 2. Tady je Binčus. Dobrý. Krásným výhledem. Air condition zařízení. A takhle ty naše apartmány v rezidenci Vulcano Blue vypadají. Jsme si odpoledne udělali výlet do údolí Příšer. Probíhá tady mohutná organizace. Říkali, ty znáš tu odbočku potom na tom vulkanélu, vyplněnou kalderou, protože celý tento ostrov byl neobydlený z větší části. Každých 100 let tu byla nějaká hromady. Takže je to docela nedávno. A co se týče toho velkého... Šli jsme si tu nejhezčí příšeru a probíhají přípravy na fotky. A takže na ní máme utočit, nebo co to máme dělat? Ty se to točí, víš, jak máš dělat, já ho dojím třeba. Já ho bouchám po břichu. A to už to dělat? Tak až budu moc natáčet, tak řekněte. No už. Já bych jako nenatáčela. Tak něco dělejte teď. Hije. Ne. A jo? Takový orangután. Čení, běž vedle toho. No právě, že... Ale to je hrozně hezký obrázek, jak tam je to jako. Čení, běž vedle toho. Já nechci víc ze záběru, no tak dobře. Mám si dělat, že jsi opice. Počínáš si skvěle. A co mám dělat? Mám na to blízko? Ne, dělej, že jsi opice. Opice vydávají zvuky. Tak šupčení, znova, já jsem to nestihla. To se nebude to zveřejněný. Bude to na školní. Ne, ježiš, Takovýhle ty si dokáže na té pláži. Další příšera. Už se na to někdo šahal? Tak, vyškrabali jsme se na Vulcanello, což je poloostrůvek spojený takovou tou šíjí s hlavním ostrovem Vulcano, na který je odsud krásný výhled. Nahoře nám na vulkánu čoudí Fumaroli. Odsud krásný výhled na ostrov Lipari, který je za zhruba kilometrovou úžinou. Útesy, kterým se říká Farallioni. A tady na Vulcanellu nahoře jsou teda 3 krátery. Kráteru je bohužel zarostlej. To už toho moc nezbylo. Druhý je taky zarostlej. Tamhle ti nešťastníci, který jdou hledat Eldorado v podobě korálové pláže s bílým pískem. Oni jsou docela podnikaví. Všichni se tam vrhají nakonec. Psychózy. Ale třeba tam bude jiný pohled na svět vlastně. To určitě. Zpátky taky. Se tam plně hledají. Jak si to zvládli teda? Průměr bude, teda obvod bude Kiláky 100. No, 3 kiláky 100 bude obvod. A kolik jste odhadli průměr ostrova, polostrova? No, průměr tak kilometr, poloměr tak 500, no, odsaď tam to je tak 500, ne? Jo, no, a tam je to další, no, to jsem počítal jako střed tohle. Tak to je ještě přepočít. Karče, bych ti půjčila 300 doma. Tam dole pod náma je rezidence Vulcano Blue. My jsme ubytovaní.